Praha zvažuje zavést spádovost pro střední školy, podobně jako je tomu u těch základních. Důvodem je nový návrh rozdělení daní schválený většinovým počtem hejtmanů. Pokud by návrh vyšel v platnost, Praha by přišla o 2,3 miliardy korun ročně. Přitom právě z okolních krajů přichází každoročně do hlavního města studovat tisíce mladých lidí. Není možné, aby Praha dotovala hromadu žáků středních škol z ostatních krajů. Navíc teďka někteří krajští hejtmani chtějí změnu rozpočtového určení daní, kde Praha by přišla o mnoho miliard. Do Prahy přichází na střední školy z ostatních krajů každý rok přes 40% studentů a jejich počty stále stoupají. V metropoli je zároveň nedostatek škol, a to i těch středních, přičemž výstavba jedné z nich vyjde město okolo 1 miliardy korun. V kase ale peníze chybí. Na nepedagogy jsme přišli o 0,5 miliardy oproti minulému roku a ještě k tomu bychom přišli o finance z rozpočtového určení daní. Tak doopravdy není možné unést tu zátěž těch žáků, kteří sem chodí na ty střední školy. My letos jsme si říkali, že když otevíráme 19 500 míst na středních školách a máme v Praze 12 500 studentů, že to bude 100% stačit. Jenže pravděpodobně nebude. Na školu v hlavním městě se na první dobrou hlásí 22 000 mimopražských žáků. Možným řešením by pak podle pražského radní Antonína Klecandy bylo zřízení Fondu rozvoje školské infrastruktury. Kde do Prahy a do ostatních měst, kde jsou přetížené ty střední školy, půjdou finance na to, aby se rozšířily kapacity gymnázií, kapacity lycií, kapacity i dalších škol, protože v Praze máme přetížené i ekonomky, průmyslové školy. Krajním řešením je pak podle radního zavedení spádovosti také prostřední školy. Ta by pak platila jen pro ty, které nejsou specifické a které mohou být i v ostatních krajích. My nikdy v Praze nebudeme mít střední rybářskou, která je jenom v jižních Čechách, ale stejně tak nebudou mít některé ostatní kraje, například konzervatoře. Takže myslím si, že u těch specifických škol není ta spádovost nutná. Spádovost by pak podle pražského radní pro školství mohla platit například pro gymnázia, lycea nebo obchodní akademie. U těchto škol musí být buď řečeno, musíme navýšit všude kapacity, stát na to dá finance, anebo zřizujeme u těch škol spádovost a ano, kraje jsou zodpovědní za dostatečnou kapacitu, ale například první termín bude spádový a druhý termín už spádový nebude tak, aby se přihlásili žáci z ostatních krajů a nezbývala ta místa prázdná. V každém případě proti plánované změně přerozdělování daní bude hlavní město ještě bojovat ve sněmovně. Návrh krajů totiž prošel napříč politickým spektrem. V tuto chvíli tak vedení Prahy nepomůže, že koalice na magistrátu i ve vládě tvoří stejné strany. Kristýna Svobodová, Televize Praha.